...43 kilometrů na východ od Vídně, v úrodných nížinách kolem Dunaje leží pozůstatky antického města, o kterém jste nejspíš nikdy neslyšeli. Jmenovalo se Carnuntum a bylo mnohem větší než proslulé Pompeje. Řadilo se mezi nejvýznamnější města Římské říše. Bylo správním centrem provincie Pannonia v Podunaji. V roce 40 po Kristu město založila římská 15. legie Apollinaris. Tenkrát bylo mnohem důležitější než vojenský tábor Vindobona, na jehož základech vznikla současná Vídeň. Za dobu jeho existence zde pobývalo hned několik římských císařů: Marcus Aurelius, jeho syn Commodus, Septimius Severus, Dioklecián a Konstantin Veliký. Ovšem Carnuntum neproslulo jen jako město významných politických událostí, ale také jako místo, kde byli vychováváni nejlepší gladiátoři Římské říše. Jakkoliv bylo Carnuntum významné, ve 4. století jej zničili Germáni a jeho úlohu převzala nedaleká Vindobona. Poslední ránu zasadili Carnuntum Maďaři. Po jejich nájezdu město na počátku raného středověku zaniklo. Na své znovu objevení čekalo bezmála 1500 let. O existenci zaniklého římského města v okolí dnešního městečka Petronell se tak nějak vědělo vždycky, ale největší novodobá sláva Carnunta nastala až po roce 2000. Tehdy byly díky leteckému snímkování terénu objeveny 2 velké amfiteátry a nakonec v roce 2011 gladiátorská škola. Areál rekonstruovaného antického města se ve své současné podobě otevřel návštěvníkům v roce 2013. Je výsledkem takzvané experimentální archeologie, která si klade za cíl věrně rekonstruovat dobové objekty a předměty a tím zprostředkovat současným lidem pohled do minulosti. S precizností, pečlivostí a smyslem pro historický detail je zde k dokonalosti dovedena iluze života za římského impéria. Lokalita má celkem 4 důležité body roztroušené v krajině. Římskou městskou čtvrť, arénu civilního města s gladiátorskou školou, arénu vojenského města a bránu pohanů. Odkrytý je však jen pouhý zlomek původního města, nad kterým se dnes vlní lány obilí a točí vrtule větrných elektráren. Jak velké Carnuntum bylo, si uvědomíme až v okamžiku, kdy polikáme kilometry, které dělí jeho důležité body. Centrem všeho je římská městská čtvrť v městečku Petronell Carnuntum. Rekonstrukcí původních vykopávek vznikl areál, který nás prostě ohromí. Jako v každém správném římském městě zde najdeme lázně, domy měšťanů, luxusní vilu místního boháče i zastřešené tržiště s obchody a antickým rychlým občerstvením, kterému Římané říkali thermopolium. V římských veřejných lázních jsou bazénky s teplou i studenou vodou. V části zvané Tepidarium je díky důmyslnému systému kouřovodů samozřejmostí vytápění mramorových lavic a podlah. Naopak v Kaldáriu a Frigidáriu, studenějších částech lázní, je i v létě příjemný chládek. Dalším důležitým bodem Carnunta je amfiteátr ve vojenské čtvrti. Leží na okraji 4,5 kilometru vzdáleného lázeňského městečka Bad Deutsch-Altenburg. Vykopány jsou jen obvodové zdi oválné arény, jejíž plocha byla bezmála tak velká jako v římském koloseu. Hlediště však bylo mnohem nižší, pojalo pouhých 8 000 diváků. Ovšem právě zde byl Lucius Septimius Severus svými legiemi prohlášen římským císařem. Místo má kouzelnou atmosféru a při troše štěstí zde potkáme opravdové gladiátory. 1,5 kilometru od římské městské čtvrti stojí uprostřed obilných polí brána pohanů. Opuštěný monument je tichým svědkem slávy a velikosti Carnunta. Podle všeho však nešlo o bránu, ale o vítězný oblouk postavený mezi roky 351 až 361 po Kristu. Z původně obřího monumentu dnes zbyly smutné trosky, které jsou však nesmírně fotogenické a večerní atmosféra se zapadajícím sluncem doslova magická. Zatím největší objev v lokalitě Petronell Carnuntum na archeologii čekal v těsném sousedství amfiteátru civilního města.
Od římské městské čtvrti je vzdálený 700 metrů. Vybudován byl na konci 2. století po Kristu a do jeho hlediště se vešlo až 13 000 diváků, přičemž aréna má průměr 25 metrů. Pomocí nejmodernějších neinvazivních metod odhalili archeologové podzemí vedle amfiteátru obrysy obrovské gladiátorské školy. Srovnatelně velká byla jen gladiátorská škola Ludus Magnus, ve které trénovali gladiátoři z římského kolosea. Na faktické odkrytí ruiny ukryté podzemí dosud čekají. Zatím si můžeme uprostřed louky prohlédnout věrnou repliku tréninkové arény. Dřevěná konstrukce byla vstyčena na stejném místě, kde stála původní aréna. Návštěva Carnunta je jako cesta strojem času. Jen původní obyvatelé chybí, ale nemusíme zoufat. Každý rok se v Carnuntu koná několik festivalů věnovaných době největší slávy města. Součástí jsou přehlídky římských legií, gladiátorské zápasy, ukázky starých řemesel a samozřejmě pravé antické občerstvení. Akce jsou velmi populární a tak je dobré si vstupenky i případné ubytování zajistit s velkým předstihem. Navštívíme-li naopak Carnuntum mimo dobu festivalů, budeme mít celý areál opuštěného římského města s jeho domy, ulicemi, amfiteátry a lázněmi jen sami pro sebe.